I skřivánek, který během těch pár hodin občas zazněl sklepním oknem k mému sluchu, pojednou umlkl. Pláč matek, jimž dnes vyrvali děti tak bezohledně, jak srdce z jejich těl, utichá v sípotu vysilující prázdnoty. Mé oči zalité krví ještě hladí s vírou naděje. Neví, že jsou vedeny z cely smrti k nedalekému popravišti. S večerem 24. června 1942 umírá na zámečku v Pardubicích prvních 34 zastřelených obyvatel ležáků. Nacistická razie v této k vymazání z mapy odsouzené železnohorské obci začala téhož dne ráno. Místem utrpení, mučivých výslechů a očekávání poslední chvíle byly tyto sklepní prostory Larišovy vily zvané Zámeček.